Zeptali jsme se finančních ředitelů, jaká mají doporučení pro své kolegy v oboru, jakou udělali největší chybu a jak se jim podařilo situaci zachránit. Čeho by se měli podle vašich zkušeností finanční manažeři vyvarovat? Myslím si, že by sa mali vyvarovať podceňovaniu manažmentu režijných nákladov, vzhľadom na to, že režijné náklady sú vždycky väčšinou v každej firme problémom, pretože je to veľmi ťažké priradiť k jednotlivým výkonom, takže si myslím, že potom to môže vo finančnom rozpočte spôsobiť veľa problémov, nejasností a ďalších nepříjemných věcí. Pokusím se odpovědět za našeho finančního ředitele, protože já jsem ředitel centra. Finanční ředitel bohužel nemohl, ale určitě by neměli podlehnout takovému tomu našemu optimismu, kdy my vidíme věci pozitivně, chceme investovat do reklamy, do produktu, do rozvoje firmy a oni by měli být takovou konzervativní brzdou, takže neměli by podlehnout tomu našemu optimismu, jak všechno bude krásné, růžové, jak všechno pojede, ale měli by nás ředitele trošku brzdit v těch našich smělých plánech. Takže vaše rada je držet se čísel a usměrňovat ostatní oddělení. Tak, držet se čísel, být konzervativní a upozorňovat na možná rizika, která by mohla nastat ostatní oddělení. Myslím, že to je neuvážená podpora klíčových investičních rozhodnutí bez náležité analýzy. Můžete konkrétně uvést? No, většinou jsou to nějaké osudové klíčové investice, které rozhodují o celkové budoucnosti, tak tam je potřeba si dát pozor na to, jak se k tomu přistoupí. Neměli by držet finanční oddělení v izolaci od firmy, měli by si zařídit to, aby veškeré ekonomické informace dokázali dotýct k poslednímu člověku ve firmě, aby jim pokud možno rozuměl. Myslíte si tedy, že je třeba delegovat ty nějaké kompetence? Určitě. Mnoho. Čím víc, tím lépe. Finančním manažerům bych doporučila nebát se komunikovat. A to nejenom napříč společností, ve které pracují, ale i v rámci komunity finančních manažerů nebo finančních ředitelů z jiných společností a z jiných odborů. Protože se domnívám, že vzájemná komunikace na profesionální úrovni pomůže každému z nás nejenom k prohlubování znalostí a zkušeností, ale také k vlastnímu profesionálnímu růstu. Jako příklad bych třeba mohla uvést z mého oboru pojišťovnictví pravidelná setkání ekonomické sekce při České asociaci pojišťoven. Co se týče interní komunikace, tam bych se nebála delegovat pravomoci a činnosti a odpovědnosti na podřízené pracovníky ve vlastním týmu, protože tato delegace, toto delegování umožní nám všem získat čas pro sebe, pro svoje strategické rozhodování a zároveň to prohloubí a pomůže dále rozvíjet podřízené pracovníky našich týmů. Jakou největší chybu jste ve své dosavadní kariéře udělal? Tak ako obchodný marketingový riaditeľ si myslím, že väčšinou najväčšia chyba je špatná investícia. Vzťahuje sa to na neúspešné kampane v akomkoľvek ohľade podľa toho, či je cieľom tej kampane sales alebo je cieľom nejaký brand awareness. Takže určite najväčšou chybou je v mojej kariére, že určite každý urobí nejakú takúto investíciu, ktorá sa nevráti, skrátka. Takže to samozrejme potom súvisí s investíciami firmy, kde o tom rozhoduje zase finančné oddělení. Asi to byly přehnané ambice, kdy jsem v jisté době přijal pozici, na kterou jsem podle mého dnešního názoru neměl ještě dostatečné zkušenosti. Takže si myslíte, že ta chyba, které by se lidi měli vyhnout, jsou přehnané ambice a radši si vystoupat po tom žebříku postupně? Přesně tak, všechno má svůj čas a lepší je postupný vývoj, postupná kariéra, než skokově, jak jste řekla, v rámci přehnaných ambicí získat nějaké místo, na které ještě ten manažer není jako osobnost nebo i profesně připraven. Největší noční můrou je, když si vyslechnete od správce daně, že máte nějaký problém v daních. V mém případě
to bylo, že podle názoru správce daně nedošlo k zajištění daně při zahraničních transakcích. V tomto případě by to dodatečné zajištění, ten dodatečný odvod dosáhl velkých hodnot a vlastně by převýšil veškeré dosud zaplacené daně. Právě to, že jsme relativně dlouho čekali s tím, než jsme ekonomiku firmy totálně rozkryli pro všechny lidi ve firmě, než jsme je naučili tomu rozumět a než jsme je naučili se chovat podle toho, aby celá ekonomika pokud možno co nejvíc frčela dopředu. Vidíte ještě v něčem jiném chyby současných manažerů? Našich si myslím, že v podstatě ne. Na tuto otázku nemůžu jednoznačně odpovědět, protože si nejsem vědoma žádné větší chyby, kterou bych se dopustila za svého působení finanční ředitelky a členky představenstva Unika pojišťovny. A obecně je nějaká chyba nebo něco, co by se dalo obejít? Jako příklad bych mohla uvést třeba, že si manažeři můžou domnívat, že oni sami zvládnou všechno nejlépe, nejrychleji a proto nedelegují a nespolupracují se svými týmy. Jak jste situaci řešil? Pomohl vám třeba váš tým? Tým je určite veľmi dôležitý v každej situácii, či v salese, marketingu alebo vo finančnom manažmente. Ja si myslím, že čo sa týka našej firmy, tak v rámci manažmentu sa mám na koho spoľahnúť v rámci svojho týmu, verím tým ľuďom a čo sa týka zmeny tej chyby, tam náprava je samozrejme veľmi ťažká, pretože investíciu raz urobíte a tam sa to nedá vziať späť, takže z tej chyby sa človek môže akurát poučiť. Samozrejme, že sa vždycky snažíme do každej kampane ísť s trackovaním, analýzami trhu, analýzami konkurencie a tak ďalej. Takže snažíme sa minimalizovať to riziko, nedá sa však úplne vylúčiť. Takže tým pádom potom tá finančná investícia už je nevratná a je potřeba ju dohnat nějakou další kampaňou. Tak kolegové, kteří byli na mé úrovni, samozřejmě mi pomáhali velice, snažili se mě pomoci v tom mém plavání, v tom bazénu velkém, ale mý nadřízení mi tenkrát moc nepodrželi, takže jsem se poté rozhodl, že se přesunu někam jinam. Poučit se z ní a pokud rozhodně ji přiznat a snažit se vysvětlit, co se stalo, proč se to stalo a co udělat pro to, aby se to příště nezopakovalo. A byl vám ve vašem případě nápomocen tým? Rozhodně. Když jsme tehdy řešili právě to, co jsem před chvíli říkal, že jsme se snažili dostat všechny informace co nejhloubš do firmy, tak jsme to řešili přesně s mými spolupracovníky. Dávali jsme dohromady prezentace, kterými jsme se snažili ukázat na to, jak celá ekonomika funguje, jak se prostě je potřeba chovat, aby to mělo hlavu a patu, aby to pokud možno opravdu jelo dopředu. Takže v případě, že člověk udělá chybu, tak opravdu nedržet to jenom pod pokličkou a jít s tím dál, přiznat si to a pokračovat. No tak tím to začne, to je základ, to bez toho to nejde. Řekla bych ne řešit chybu, ale spíš předcházet chybě jako takové. Doporučila bych spoléhat se na své lidi, na svůj tým, dát jim odpovědnosti, pravomoci, ale zároveň nebát se je zkontrolovat a dát jim zpětnou vazbu za jejich výkon.